Takže asi budu začít. Zdravím vás, dámy, pánové a všichni ostatní tak nějak. A já jsem Trambor a vítám vás na své přednášce, jak hrát D&D, dračí doupě, D&D bez pravidel, aneb sedusní si vlastního draka. Takže tuhle přednášku jsem sfatlal, když jsem se měl učit na hodinách, takže jsem vidět, že půlka je úplně promakaná a druhá půlka je taková trošku mým promakaná, protože škola. No a chtěl bych vás teda seznámit. Já se rozsvím, protože mě to docela baví. Ují to tě ucho. Já se rozsvím, se baví. Takže, chci vám představit, co je to vlastně D&D. D&D je RPG stolní hra, která je už s námi déle než většina tady lidí, co teď sedí. Je to hra, která vznikla kdysi v minulém století. A je to hra, která posledních pár let jde hodně do popředí, jenom díky tomu, že Stranger Things a tak dále a tak dále. A díky tomu se ty z toho stává mainstream, což zrovna u Teller je velice dobré. Co inicializuje D&D? Jsou to teda hlavně příšery. Jsou to barvité postavy, elfové, trpaslíci, prostě všechno, co si dokážete představit, tak dokážete v D&Dčku hrát. No a je to taky, když se zeptáte tady někdo 15 minus, jenom tak. Jo, tak jsou to potom jakoby draci, ale už si dokážete představit, když jsem začínal, tak co s těma drakama tam jde všechno dělat. Prase. To je D&D v kostce, to já za to nemůžu, já jsem to nevymyslel. Takže, proč byste si měli zahrát, pokud tady ještě nikdo nehrál, což čekám, že tady bude třeba tak minimálně polovina, co už hráli. Kdo z vás už někdy hrál D&D, takhle se zeptám. Tak jinak, kdo nehrál D&D? No dobré, tak to je pár lidí. Proč byste si měli D&Dčko zahrát? Za prvé, budete strašně cool, protože fakt jako jenom cool nehrálí. Samozřejmě. Takže prostě chcete mít svůj vylevaný ledový meč, s kterým budete sekat tady jako draky, to prostě chcete. Je to super věc pro seznamování, protože dokážete si vzít partu úplně náhodných lidí a dokážete je posadit do kroužku a říct jim, hej, teď si budeš hrát 4 hodiny na elfa a bude si to líbit. Jak jako palit teď na to na dračák? To jako, že nezahrajím si spolu dračák? Nebo jak to myslíš? No, řeknu, můžu říct zrovna takovou story na Arbíku. Sedí mi tady lidi, které jsem vůbec neznal a vytáhli se kostky. A protože já jsem velice velký extrovert, co se týče dračáku, tak jsem řekl, že jdu hrát dračák. No a vidíte, teď je prostě znám a jsme tady teď jako je dutý nebo ne? Není dutý, ale to necháme na jindy. Dračák je prostě věc, která fakt jako zbližuje lidi a je to hlavně úplně krása, že dokážete žít příběhy fantasy, tak dokážete žít ty fantasy příběhy jako v reálném životě. To je úplně fakt. Dále, co to máme, tak jsem jenom rychle vybral, kdybyste nevěděli, co je to dračák, tak třeba hodně lidí nezná dračák, ale zná Warhammer 40k, což je Podobné dračáku, ale je to udělané z budoucnosti, kde prostě po sobě střílí různé komanda a já jsem to v životě nehrál, takže já nebudu dělat jako chytrého, že vím, co to je, protože vím, že tam jsou figurky a že to je jako cool, že to je z budoucnosti, že to je sci-fi a je podle toho i hra, co jsem tak pamatuju. A prostě tady tohleto, tak to je zase druhá, to je něco jak dračák, jenom tam jsou trošku jinak dané pravidla, ale furt je to takový RPGčko, stolní fantasy. A další alternativy, které tady mám, tak vám z radosti ukážu, pokud se teda tady dostanu na internet a budete vůbec vidět. Což... Tak ono to nejde vidět, minutku. Já bych to byl rád, kdyby to fungovalo nějak, já to musím přetáhnout. Dolů, nahoru, tady. Vidíme to. Tohle je jenom to, co jsem našel tak v rychlosti. Tak tohle to jsou všechny různé alternativy, které třeba prodává obchod Imago, což je jakoby jeden z největších fantasy shopů v České republice. A máme tady Jeskyně a draci, což je jakoby česká verze dračího doupěte. Plus tady, co jsem viděl, kde pak to máme dračí hlídku, což je takové novější. To je zas o, dalo by se říci, to tam úplně jiné, jsou tam pravidla jinčí trošku, ale zároveň je to cool, že se na tom podíleli nejvíc jako Češi,
Další tady máme, že Dungeon and Dragons 5e, to je jakoby 5e znamená pátá edice, což znamená, že ten originální jakoby ten D&D, když se hraje, potom tady máme, může se hrát jako Witcher RPGčko, nevím, je tady toho prostě hodně, jako co, každý tam najde svoje, pokud vás nebaví fantasy, nebaví vás sci-fi, tak já nevím, můžete tam hrát za lidi z doby pravěké, jako je tam fakt všechno. Teď já si směl na to dát prý zase odličku. Tak je to správně, výborně. Tak, co tady mám dál já? Ano, někdo se možná jako zeptá, no, chtěl bych si zahrát dračák. Co na to potřebuju? Potřebujete na to hlavu hlavně, ale, co ještě víc cool, jsou kostky. Fakt, kostky a další kostky a už je to potom jako závislost, že já tady vysypu celý svůj obsah, tak musím říct, že já těch kostek sbírám docela hodně, to je docela mají do typu, že poslední dobou. Jako, jestli jednou začne hrát dračák, tak budete bez peněz, to vám říkám rovnou, protože ty kostky jsou tak strašně pěkné. Jako tohle, tak jedna desetina klasického Dungeon Mastera. Já jsem nedal všechno, já jsem vzal to. Plus teda, pokud chcete být fakt jako hodně cool, tak si můžete koupit tady tohleto. Což je kolokostka, to je prostě strstěná kostka. V životě vy ji nevyužijete, ale je to kulto mít a můžete to tak ukazovat, když budete mít třeba vy někdy nějakou takovou přednášku. Tak, k čemu jsou ty kostky dobré? Máte tady 4stěnou, 12stěnou, 8stěnou, 6stěnou, můžete mít i 2stěnou, což je většinou nějaká mince. A máte tady oblíbenou 20stěnou kostku, která je prostě takový ten core, takový ten základ každého dračáku, protože 20 stěnou, stačí vám jenom, když zakryjeme tady tohle, tak vám stačí jenom 20 stěné a dokážete si zahrát krásou do dračáku. Čemu jsou ty kostky? Popravdě u poloviny z nich vůbec nevím, protože já nehraju na tak jako široké bázi, abych potřeboval všechny ty kostky, protože přesně hraju to, co se říká bez těch pravidel, že většinou moje grupy jsou úplně nějací začátečníci, takže oni nepotřebují vědět, na co jsou tyhle ty kostky, oni potřebují vědět, co je tady tato kostka, což je kostka, která, když si hodíte, tak určí váš osud, či jste v pohodě s tím, co jste právě dělali, nebo ne. Což většinou, když jako byste udělali něco, nějakou plnou blbost, tak vám padne 20, což jako by nejvyšší. A když chcete udělat něco fakt jako úplně cool, něco, tak máte jedničku, která vám jako by nepovede se. To jsou kostky. Kostky jsou krásné a říkám, jak si mě rozhodnete, už nikdy nepřestane. To je jak s tetováním. Prostě když si uděláte jednu kérku, já jsem si dělal jednu kérku a řekl jsem si, jo, dobré, jedna stačí, no a teď jich mám 5 a vznu další rukáč, jo, třeba. No, takže to je něco, co se má. Další věc, co potřebujete, tak je tady tenhle ten player sheet, který měl být větší, nechal, protože tak malý lidi, ale to vůbec nevadí. Ten player sheet je vaše postava v kostce, máte tady jméno, máte tady rasu, máte tady, jaký měl... jak jakoby si žil do té doby, než se objevilo v tom D&Dčku. Máte tady lineman, což je taková složitá věc na vysvětlování, co do teď nechápu, a to nevadí. Potom tady máte nějaké životy, kolik má armoru, a tady tyhle ty krásné věci, co když si budete házet a padnou vám špatné čísla, tak jste úplně na prd charakter, ale to vůbec nevadí. Tyhle ty věci, když tak pokud budete někdo chtít, tak vysvětlím později, protože to, teď to není tak důležité. No ale prostě je to váš, jak kdybyste vzali teď sebe, tak dokážete sami sebe vypsat pěkně do tohohle papíru. Začal znovu mít něco takového? Dobře, takže když se podíváte, už jsem to tak jako nějak jako... Je to složité, když se na to podíváte teď, třeba ty lidi, co nehráli, tak si řeknou wow, na co mi je tady religion, na co mi je tady performance, na co mi je perception, nature, blablabla, prostě je tam toho moc, ale dokážete hrát třeba jenom s tím, že si uděláte tady tohleto, životy, jméno a to je všechno. Na tohle si seriózně nemusíte hrát, když chcete hrát první dračí doupě. Pro začátečníky. Jo, máme první detail oficiální pravidla. Když umíte anglicky, tak fakt stačí napsat D&D 5E PDF a fakt tam máte úplně všechno. Oni to všechno pirátí, takže nemusíte utrácet miliony a miliony za knížky. Jako sice to kumit v knihovně, ale jako kupovat knížku za litr, jednu, až tě úzkou, kde nic není, tak jako není to tak úplně super. Ale jako, jak říkám, to je jak s těma kostkami, je to prostě to mít doma. Ale jak říkám, napíšete si, pokud fakt chcete, pokud umíte anglicky, si napíšete D&D 5E PDF, vyjde vám fakt strašně moc věcí. A když neumíte anglicky, tak tady mám speciální stránku, kterou doufám, že mě jako nezbyl, protože ji ukážu. To je d20.cz, kde se přihlásíte, musíte se teda registrovat samozřejmě,
ve svém profilu si zakliknete, že můžete stavovat, že to nikdy nebude ukázáno nikde na prodej nebo něco takového. A já nevím, bez minutku. A najdete si prostě tady někde, jo, články, pravidla a máte tady všechno. Tady je úplně všechno. Tam je ty věci, ani co v životě jste neviděli, tak tam prostě je. Je to přeložené většina z toho. A můžete si to v klidu stáhnout, podívat, přečíst se to tam všechno a je to krásné. Ale... Takže to je, kde najít ty oficiální pravidla. Než se dostanu teda k tomu, jak se to zahrát, tak vám můžu povědět něco o základních povoláních, klasách, protože by to nebyla taková jako, nebylo by tak super, kdyby jako všichni měli ruce jenom meč a každý měl stejné pohyby, šerm, takové blablabla. Ale je super, že tady jsou nějaké základní klasy, jak asi 12. Které si můžete si vybírat, jsou barvité, máte na výběr, máte tady třeba první je barbar, což je takový ten týpek, co prostě se naštve a rozmátí všechno v okolí, jako fakt ten, to je takový ten týpek, co má prostě nula inteligence, ale 20 síly a zároveň jako fakt jako rozmetá všechno, to chcete mít v týmu, ale nechcete ho mít jako proti sobě. Takže to je takový jako, barbar jsem v životě nehrál, ale je to jako asi cool charakter. Můj oblíbený bard! Prosím pěkně, bard! Protože je to nejlepší postava. Prosím pěkně, bard je takový typek. Já přemýšlím, jak to říct, abych nevyzněl nějak špatně. Sám zabije draka. Zaskočil mu v krku. Tak se mi to líbí. Ano, přesně tak. Bard je člověk, co on... on je... takový svůdník, by se dalo říct. On fakt jako... On to ani nemá v character traits, on to ani jako nemá jakoby nikde v tom, ale za času vývoje Dungeons and Dragons, tak se z něho stal takový svůdník, že tohle je ten týpek, když chcete se dusnout draka, když ho fakt si chcete jako ochočit a být jak oslík ve Šrekovi, tak... vemte si Varda. Nevím, jestli budou malá náčátka, ale vemte si Varda. Takže to je prostě takový loptář, on dokáže aj uzdravovat všechno takové. Další jo, tak tady máme klerika, kterého, jo, ty arty jsou jakoby oficiální podle D&Dčka, co jsem tak dohledal, nebo D&D Beyond. No a klerik to je zase takovej, to je spíš klása, která jakoby vás uzdravuje a je taková postraní a jakoby tady máš tohle, tady máš tamto, anebo to může být to samé, ale může to být jakoby v barbarském stylu, že fakt taky mlátí, oživí se sám, mlátí znova, oživí se sám, mlátí znova a prostě takhle furt dokola. Další do to je. Druid, to je takovej fantasy furry, bych tak nějak řekl. To je prostě týpeč, který se dokáže mít ve zvířata, dokáže si ochočit zvířata. A je to fakt jako cápek, je to, když máte takovou tu auru toho lesa, tak to prostě chcete jako si zahrát toho druida. A vypadá jako cool na těch oficiálních artech aspoň. A chcete vždycky vypadat v D&Dčku cool. Jo, to, kdybyste nevěděli, tak vypadat cool v D&Dčku je vždycky lepší, než být jako fakt jako dobrý v tom D&Dčku. Takže když si budete dělat postavu, tak si udělejte nějakou pořádnou barvitou postavu, fakt jako udělejte si draka, který je bard, společně, já nevím, tady s barbarem a prostě to nakombinujte, ale že budete, tak já jsem člověk, jsem bojovník a jo, moje backstory je to, že vlastně my zabili rodinu, no, tak já jsem odešel a teď si chci spít, jo, takovej backstory jsem si řekl třeba už tisíckrát za to, co dělám Dungeon Mastera, což tomu se taky potom dostanu, ale chápejte, potřebujete mít tu fantazii u toho. Další, koho tu máme, tak to je Monk, to je, jestli jste někdy viděli, jak on se jmenuje, Pufferfist, ne, jak se jmenuje ten z toho Marvelu? Ne. Iron Fist, to jo. Tak tohle je něco podobného, protože to je fakt týpek, týpkyně, kteří dokážou jako rozmlátit dveře holou rukou a ty dveře se ještě omluví tomu jako Monkovi, že se snad rozmlátí. To je fakt jako týpeček, který dokáže na větších ledlech už potom jako fakt jako rozmlátit všechno jako silou vůle, by se mohlo říct pomalu. A dále paladni, to jsou takový fakt jako... Není. Já nevím, jak bych to vysvětlil, to jsou prostě křižáci, by se tak dalo říct. Ty slouží Bohu a Bohu jedinému a Bůh jim propůjčuje díky tomu nějakou sílu a to jsou takový fakt strašně nudní lidi, nepřijde. To je prostě, když se teda paladina, tak to je takové, oni jsou většinou strašně dobří, jsou dobráci. Jako viděl jsem týpka, co hrál paladina jako fakt na zlo, že byl zlej, ale furt, jestli chcete hrát něco jako fakt jako dobrého, tak říkám, jako ten bar, ten je fakt super, ale jako je to na vás, jako můžete si zkusit zahrát cokoliv, že jo, já vás nebudu soudit, jenom trošku. Další okolo tu máme, tak je Ranger, což je prostě klasický, když si představíte Legolase, tak
jakoby fakt jako nic takového, no. Prostě střílí zvukou z kuše a to je tak asi nějak všechno, co umí. Jo, místo byla zvířata, to bylo taky super, no. Dále, Rogue, to je, já nevím, dostali z nás četl 6 vran, ale já tam vždycky rád říkám, že to je přesně jiné než tady tohleto, to je prostě Rogue je takovej zloděj, by se dalo říct, bez toho aniž by byl zloděj, ale dokáže se dívat ve stínech, takový tajemnej, když se nedíváte chvíli, tak zmizí, potom se zase objeví za váma, prostě taková ta temná postava, třeba dneska jenom to byly ty zlodějské cechy a to tak přesně takhle, když si ho představili, bych tam měl popisovat. Sorcerer, ano. Sorcerer, to je, potom můžeme vysvětlit vlastně mezi Sorcerer a Magem, ale Sorcerer to je takový cátek. Teď mě opravte, jestli se to zase pletlo, a Sorcerer je ten, co se s ním narodil, s magickou sílou. A Mage to je ten, co se to potom učí později ve svém životě a musí mít knížky a musí to prostě naučit. A Sorcerer jsou právě ti, co vám projdou a řeknou, spaneš, bum, spanou si. Tak a je to prostě nepodmíněně ničený. Jsou super na začátek, tady tyhle ty kouzelné klasy, protože je s nima velká strana pro začátečníky, protože mají fakt hodně destruktivní kouzla a tak dále a tak dále. Warlock to je zas člověk, který se jako paladince upsal Bohu, aby měl svoji sílu, tak Warlock je úplně to špatné, to udělal pentagram na zem, zapálilo svíčky, spalo to solí, vyvolalo si satany a dvě svíry si vzal a to bylo tak jako nějak všechno. Takže ten má jakoby podepsanou smlouvu s ďáblem, by se dalo říci, takže si vybrat s kterým ďáblem, jsou to prostě takové temné entity, které propůjčují sílu. Takže to tady už to třeba když to vezmu zase, jak jsem dostal na Marvelu, tak třeba Dormammu, tak to byla temná entita a ten Warlock, tak to je prostě takový cápeček, něco jak Ancient One a něco prostě takové, já jsem ho nehrál, takže já pořád nevím, co ho mít, ale je temný. Další to je Mage, jak jsem říkal, to je prostě něco jak Sorcerer, jenom on. To je, když jste si představili, já nevím, Sorcerer, to je, přemýšlím nad někým, kdo měl takhle šlán kouzla. Já nevím, když se vezmete třeba hlavního typka, ne, to byl spíš Mage, jako, co měl to. Elza, třeba Elza, ano, to je Sorcerer, to je prostě člověk, co se už s tím narodil, a Mage to je prostě... Harry Potter, správně, ale já byl moje publika, děkuji vám. Tak, takže takový je mezi nima rozdíl, prostě jeden umí kouzlit s tím, že se s tím narodil, a druhý čerpá na sílu z nějaké arkány, což je jakoby taková magická síla, která není uvnitř jeho, ale to si jako venku jeho, on se jenom čerpá sílu. A tak, no, takže tady máme všech těch základních 2, 4, 6, 8, 10, 12 základních klas, plus kterou jsem tam nedal, tak jsou nějaké doplňkové, což je třeba Artifacer, já to tady dokážu přečíst, což je týpek, to je takový Iron Man fantasy, který fakt jako dokáže vám udělat jadernou bombu a během dvou kol a jako vyhladit celou středozem, chápete? Potom tady máme různé takového Bloodhunta, což je zase Critical Role, a to jsou prostě, je tam ještě víc, ale tyhle jsou ty základní, které si prostě jako vybíráte ze začátku. Prosíme slečnu Juliana Sinardy, aby se dostavila na infostánek. Prosíme slečnu Juliana Sinardy, aby se dostavila na infostánek. Děkujeme. Nyní tady jsem ukrnul od Dungeon Hacker, jak si vybrat svoji postavu, když fakt nemáte pár, co chcete hrát. Kdo umí anglicky, než to přečte, kdo neumí, tak si tam nepřečte, protože já nevidím na to, jak je to malinké, takže já tam nepřečtu tak nic. Takže tady máte takový rychle jako, tak jako trošku vtipně ukázané, co si chcete vybrat, ale říkám, jestli fakt chcete na začátku něco dobrého hrát, tak je to bard. Věřte mi, s bardem je to vždycky nejlepší. Přesně. Takže jako fakt bard je super. Já miluji barda a vždycky, když můžu hrát, tak hraju barda, ale můj DM mi to už nepovoluje, protože jsem prostě bard, no. Takže... A on nemá rád, když jako má všechno mokré, jakoby všechny věci tam, takže... Chápeme se. Takže pokud jste si už vybrali svůj klasu, tak si můžete zapsat do deníčku a pokud byste našli nějakého DMa, nebo vy sami chcete být DM, tak si to potom můžete zkusit zahrát. Hraní bez pravidel pro začátečníky. Tohle je strašně krásná věc, už jsme se tomu dostali, ano. To, proč jste sem přišli. Teda mimo mě samozřejmě. Ale hraní bez pravidel pro začátečníky. Jak si zahrát D&D
bez toho, aniž bych přečetl ani jednu stránku. Je to krásné v tom, že sice nebudete hrát úplně že D&Dčko, ale budete hrát něco na styl D&Dčka, osekané pravidlama. A je to opravdu jednoduché. Opravdu se všechno, co vám stačí, tak je ta 20-stěná kostka, kterou fakt ani opravdu nepotřebujete, když nemáte peníze, protože jsou docela drahé, nechci, takže jsem to. A potřebujete tu 20-stěnku, teda můžete si jak na internetu najít samozřejmě nějaký D20 roller. A další věc, co potřebujete, tak je mít tu fantazii. Fakt, když nemáte fantazii, tak je to takové nutné, je to zábavné. Je to prostě takové, že tak já bych chtěl jít tam. Jo, a jak bys tam chtěl? No, já bych tam chtěl normálně jako tam. No a třeba můžete to udělat, jak já bych tam chtěl doskákat, chtěl bych udělat salto k tomu a k tomu bych chtěl tamhle skočit na strom, udělat salto, co tam. No prostě musíte se jako mě do toho vžít do té role. Další věc, co potřebujete, tak jsou lidi. Potřebujete kamarády. Ne, necháme teda těch lidí, dobře. Necháme teda lidi, stačí vám lidi, ne kamarádi, dobře. Takže stačí vám, můžete to hrát jeden na jednoho, a nebo prostě, já nevím, 10 lidí může hrát a jeden to může kočírovat. Je to fakt na vás, kolik se vás sebere, ale jestli vás bude hrát 10, tak věřím, že Dungeon Master, což je ten, co to jakoby pořádá, co to jakoby myšlí, tak nebude moc rád. Ale je to fakt na vás prostě, ale je hlavní si najít ty lidi, a pokud máte třeba partu lidí, s kterými z toho chcete zahrát a nikdo tam z toho neumí DMovat, tak je krásné v tom, že to se naučí fakt během jednoho večera. Přečte si, podívá se na obrázky nějaké na internetu, přečte si nějaké věci a fakt dokáže, pokud má dobrou fantazii, tak dokáže vykrást třeba Pána prstenů a může vám s toho udělat dobrou kampaň. Sednete si teda někde večer takhle ke stolku, máte tam pěkně to 18 plus, tam mají to pivečko, 18 plus, tam mají to kofolu dobrou. A sedíte, máte už jakoby nějak ten Dungeon Master, ten co to vytváří, tak už má vymyšlenou nějakou hru. Tomu vytváření se tam dostanou později, když tam Dungeon Master, a potom později. Sednete na tu hru a můžete prostě hrát. Sednete, začne příběh, vy máte vymyšlené postavy. Pokud nevíte, jak si vymyslet vlastní postavu, tak prostě si fakt... Tady si takhle podíváte na to, to fakt začíná napsat bod D&D, D charakter MI, má tam takové ty knízy z roku 2010 a to vám fakt něco vyhodí, ale jak jsem říkal, pár, vždycky pár. A takže si vyberete svoji postavu, dáte nějaké jméno, dáte nějakou výšku, prostě představíte si, jak by ta postava měla vypadat zvenku, představíte si, jak by ta postava měla vypadat, představíte si, jak by ta postava měla chovat. A snažte se vžít do role té své postavy, protože to je úplně krásná věc. Roleplayování těch postav, ne roleplayování v ložnici, ale prostě roleplayování postav. Tak se snažíte se prostě vžít do té role toho svého elfa, kterému zabili tu rodinu a který prostě opustil své rodné město, no, aby všemu tu nenávist, co mě měl, tak aby jako někde jako bindal a šel do války a blablabla. No a můžete si prostě vybrat, no. Je to jako v tom krásné, sednete si k tomu stolu, všichni máte vybráno a začíná se hrát. Jak začít hrát? To, že potom na tom DMovi, na tom Dungeon Masterovi, na tom pánově jeskyně, můžete začínat v hospodě, můžete začínat, já nevím, začínám někdy ve vězení, ale když jsem naposled začal ve vězení, tak nám to trvalo 3 hodiny se dostat z toho vězení, takže pro začátečníky nezačínejte ve vězení. Protože jednou to dopadlo, že jakoby se nedostali z toho vězení, že? To jsme tam seděli docela dlouho, no, ti tam jenom jako šátrali se tam zpátky. A jednou tam zase byli, když jsem ještě byl mladé skautíky, tak tam zase byli kluci, co hráli celou noc s tím, že měli kýbel na určitou věc v tom vězení. A fakt je jediné tahy, co dělali, tak bylo, že si překládali takhle na hlavu každý jeden druhému. A to se nechcete hrát. Ano, jako DM to můžete nějak ukočit a můžete říct ne, takhle to nepůjde, ale jedička je hlavně o zábavě, takže jsem je nechal, dokud je to fakt prostě bavilo. No a takže začínáte, nejlepší je fakt pro vás začátečníky, začínáte v hospodě. Sedíte v hospodě, doběhne tam nějaký cápek, rozkopne ty dveře a řekne, hej, mám tady úkol pro nějaké báječné hrdiny, kteří mi s tím pomůžou. Potřebuju tamhle chytit kočku na stromě. No a parta 10 lidí se takhle zvedne a řekne, jo, jdem do toho, kolik dáš? Jo, každému jeden zlatě. Jo, jdem do toho.
No, takže tak třeba může začínat váš první úkol, že prostě jdete nějakou úplně jednoduchou věc udělat a najednou berete kočku, bum, kočka není kočka, je to nějaký úplně super záporák, který vás všechny smete a půjde potom pryč. Krása, máte zakončené, můžete jít domů, ale je to fakt na vás, tohle je strašně obecná věc, já jenom říkám, jak to většinou hraju já prostě. Fakt jako hospoda, nějaký quest jim dají, jdou za ten quest a potom se to rozplétá do těch různých, do toho různého stromu. A potom můžete fakt všechno na tom Dungeon Masterovi, jak se to myslí. Hlavní je na co myslet. Dungeon Master, který novej, který neví, jak se to pořádně dělá, nepište si 1000 skript, protože stejně vám to hráči rozladí. Když jsem hrál první hru, napsal jsem si asi celou knížku toho, jak to bude vypadat. První stránce už odbočila a musel jsem to vymýšlet celé znova. Takže tak. Takže pokud chcete začínat, tak nevymýšlete moc blbostí, protože jak to je vždycky, místo toho přijde z bodu A do bodu B, tak jdou z bodu A do bodu C do Z a potom jdou zase zpátky do Cčka a nikdy se do toho Bčka nedostanou. Takže, takhle si můžete zkusit začít. Prostě je to fakt o tom, abyste se bavili. Fakt můžete si jenom představovat, nemusíte mít nic k tomu, takže si jenom představovat, hej, teď bych chtěl jít teda na ten quest a chtěl bych vyzkoušet tady tohle, chtěl bych tamhle to monstrum posekat, chtěl bych udělat tohle, udělám tohle, udělám tamto a dostat se do toho pořádně, než budete mít kolo na to si přečistit 300 stránek pravidel. Popravdě, DMuji už 4 roky, v životě jsem tu knížku neviděl. Tak já jsem viděl jsem tu stovkovou, tu 300 stovkovou, na to jsem se ještě jako nějak na to. Nezvládl jsem ještě. No. Takže fakt je to o tom se zabavit. Prostě, někdy byste hráli vovko, ale hrajete ho v mysli. Krása. Tvoření postavy, to už jsem, jak jsem říkal, můžete si vybrat fakt z těch klas, všech z těch povolání, vyberete si z různých ras, máte tam, třeba v Pánovi prstenu vidíte, že máte člověka, máte tam elfa, máte tam orky, máte tam trpaslíky, ale dračák máte třeba drakorozené, což jsou, to není drakorozený, jak ze skvěry, může prostě vám na vás vyřebe fusroda, ale je to prostě drakorozený ten, že fakt jako vypadá jak drak, umí mluvit, je třeba 3metrovej a má ocas takhle hlavu. Je tam fakt, je tam mnoho postav, které si můžete vybrat a každá postava, každá rasa, tak má v sobě něco jako zabudovaného, s čím se vám může dobře hrát, protože mají, že vidí ve tmě, někteří mají, že můžou chrlit oheň, někteří mají, já nevím, že si můžou přát, já nevím, džina, chápeme, prostě každý má něco a musí si vybrat jako, co vás bude bavit a co vás nebude bavit. Ale jak říkám, nedělejte si první postavu nějakou suchou. Tak. Člověka jako prvního, jsem zjistil, dávejte si fakt. Já bych vám projel to tak rozhodného s barnem, protože to nevětší sranda. Jako fakt je 3metrová týpka s malou lutnou hraje, nezaplacení. Už reálně můžeš bez problémů bojet toho draka. Ano, ale ne. Ne, tohle je velké no-no. Žádné sedusování vlastních spoluhráčů. Nemá to dobrý kompakt na hru. NPCčka, ano. PCčka, playable characters, ne. Nebo by seduzi. I want to roll 20. Ne. Takže, jak si vytvořit postavu, když nevíte, jak si vytvořit postavu. Mám na to tady úplně skvělou věc. Přesně tady a najdeme si D&D. Píšu tam něco? D&D.com. Tady se za synkupujete a máte potom tady tools, myslím, že to je, pokud se nepletu, tak máte character builder a ono vás to navede. Tam fakt stačí vypsat, no já bych se musel zaregistrovat, ale vypíše vám to všechno, co potřebujete. Tady si můžete hodit nějaký random, vyberete si nějaký obrázek. Máte to jako na telefonu, to je krásné. Já se podívám, jestli to mám tady na tom telefonu, ale vy to stejně uvidíte v zadnějšem tak. Jo. Ne, vy byste mi tam nafotili hnusné fotky, to já nechci. Takže, Halloween cel, ne, to nechci. Já mám tady už třeba vytvořený pár charakterů, nevidím, vidíte prostě čáry, a ty čáry, ta každá čára je jakoby jeden charakter, který jsem hrál, nebo který jsem dával jako
NPCčko pro svoji grupu, když prohrávali. A pro DMa jako takového, tak je tohleto strašně krásné, protože on se dokáže taky zaregistrovat, dokáže si udělat vlastní kampaň a dokáže všechny ty hráče, co si na tomhle D&D Beyond udělali vlastní postavu, tak si je dokáže nalézt k sobě a dokáže jim dát jakoby různé schopnosti, že jako hej, ty si použil schopnost, nemůže použít další, hej, ty dostal si 5 damage, tak tady máš 5 damage a všechno se vám ukazuje krásně a má to všechno pod kontrolou. Takže začínající DM D&D Beyond na YouTube budou určitě tutoriály, takže když tak se podívejte na nějaký 5-sekundový tutoriál, tam něco najdete. A tam vás tedy odkážu na to tvoření postavy, já tam nemám už nevadí. Takže tam bych vás odkázal, protože on je docela složité vysvětlovat, co všechno z toho je, jak jsem vám ukazoval ten pohledně, když ten člověk fakt začíná. Takže tam vás to provede, máte tam vždycky takové malé íčko, na to kliknete, že tam vám to ukáže. A historii potřebujete na to, aby když se vás někdo zeptá, kdy byla válka, tak abyste viděli jakoby odpověď. A někdy se vám to třeba může šiknout. Jo, média, kde se inspirovat. Inspirovat myslím tím, že třeba když chcete nějakou kampaň, tak se můžete inspirovat tím, jak se ta kampaň dá vyvíjet. Můžete brát fantasy knihy, to je asi jakoby úplně nejlepší inspirace je prostě z fantasy knih, z fantasy filmu, z fantasy seriálu. Ale s lidí, co hrajou Dračák, tak bych doporučil asi fakt jako nejvíc tady tyhle ty, Critical Role, mají vlastní seriál na Amazonu, takže už něco znamenají. Dungeon Mastera, to, co to vypráví, tak dělá takovej cápeček, co jestli hrajete Overwatch, tak on toho, on dubuje McCreo, teda Cassidio. A takže tady je to fakt, to se sešlo 6-7 lidí, co dubujou a je to fakt krásné, je to dobré na poslouchání, mají jsou tam dobré zvraty, mají to krásně vymyšlené, takže tam se můžete inspirovat, poslechnout si to, je to sice anglicky, ale můžete si to poslechnout a zjistíte, jak vlastně by to mělo vypadat v reálu. Čeští, tak jsou na tahu, a nebo... Krotitele draků, to je ono. Tak ti jsou druzí, tam hraje ten týpek z ulice v Krotitele draků, tam hraje jako hráče. No a takže tohle jsou dvoje čeští, oni na tahu vím, že vysílali každý čtvrtek, pokud se nepletu. A tam si můžete vždycky jako na live streamu poslechnout, jako, jak to funguje. Oni mají taky krásné, mají to krásně udělané jako vizuálně. A další, co bych asi doporučil, tak je normálně fakt stačí napsat do YouTube. D&D in a nutshell, kde to máme, to tam zase, jo, nejsem zvuky, že tam jsou dvě obrazovky. Když dáme, já se máme tam nějaká in a nutshell, YouTube. Je to vás? Dobré, ale nefunguje z Google, co znamení. Nefunguje z Google. Ale prostě sběrá takové krátké klipy, anebo prostě napsat how to play D&D, takhle fungují na IT škole už třeba půl roku, jako. Prostě napíšu how to a něco mi to najde. A super, má tady Joker, to je týpek, který to fakt jako má krásně animované. Má to zase trošku delší, nemá to jako minutový tutoriál, jak ti indové. Ale prostě podíváte se, ale mám fakt krásně všechno vysvětlit. Tohle je třeba 20 minut, tak vám vysvětlí fakt všechno, co potřebujete, abyste si zahráli tu první hru. On to ale už bere přímo jako z té páté edice, takže to nebere jako bez pravidla, ale řekne nám tam úplně všechno, co potřebujete. A ty pravidla potom už tolik číst jako nemusíte, jenom se jako doptávat, vyzbávat. Neznám ani jediného DMa, co by znal všechny pravidla, ne, buďte ticho, já vím, že tady určitě zná jednou moc. Nechte mě v tom, že všichni DMové neznají celé pravidla, děkuji. A takže tam se můžete podívat, fakt D&Dčko je teď všude kvůli Stranger Things. A takže je už víc videí, je už víc lidí, s kterými můžete hrát. Kdo by nevěděl, jakoby, kam se podívat, tak můžete na nějaké součtě D&Dčkové na Facebooku, nevím, používáte ještě do Facebook? Jo. Používáte Facebook a něco jenom než kalendář a memes? Ne, správně. Takže spíš se jakoby tak dívat, já nevím, po Discordech, různě. Skype asi už taky nefunguje, nevadí. Na Andoru. Třeba. Andor je stránka, kde se vyloženě hrajou dračáky. Výborně, krása. Andor, tečka co? Andor.cz, já si to nepamatuju. Všechno si tam zapište, protože toho jsem třeba ani já neviděl. A můžete si tam pěkně najít svoji grupu.
a můžete zkusit svoje první, svůj první session, pokud nemáte ty lidi, s kterými budete hrát. A už jsem se to myšlenku, takže jdeme dál. Další. Přichází velké no-no, Dungeon Master. Jestli vám někdo řekne, pojď nám dělat Dungeon Mastera, nedělejte to! Já jsem na poslední 4 roky hrál jednou a dvakrát! Dungeon Master si už je nejvíc prdele, právě že? Ale já bych chtěl na to barda víc. Tak, jestli vám někdo řekne, ono to nemusí být jenom, že vám řeknou, pojď dělat Dungeon Master. Pojď dělat DMa, pojď dělat pána jeskyně, když vám řeknou něco z toho, je to red flag, utečte, zablokujte si je všude, nedělejte to. Pokud teda jakoby nechcete si sami ubližovat, jako pokud jo, tak běžte do toho, ale říkám vám, že jak jednou začnete s tímhletím, těžko se z toho vyblíkat. Já jsem se z toho dokázal vydat jenom díky tomu, že jsem naučil svoji skupinku hrát bez těch pravidel, oni si potom přečetli pravidla, a potom jeden chtěl začít DMovat, tak jsem řekl, dobře, vyvlékl si mě z toho, já si jdu zahrát za barda. Od té doby jsem už s těma nehrával tom zákaz vstupu, no? Takže, Dungeon Master, je to člověk, co vymýšlí, jak ten celý svět bude fungovat. Je to člověk, co ty pravidla udává, co je pozměňuje, co říká, jak co bude a co dělá tu hru jakoby tím, čím je. Protože hráči bez Dungeon Mastera by byli nic. Protože oni by neměli svět, kde hrát, oni by neměli žádné encountery nebo prostě nějaké enemáky, jako, proti kterým neměli by žádné úkoly, jako, a bylo by to takové, no nic prostě. Takže, Dungeon Master, jak být Dungeon Master, mám to tam dál nebo nemám? Nemám, takže si to řekneme rovnou u tohohle, protože moje super skilly dělání prezentací, tak jsem vynechal, jak být Dungeon Masterem. Zase má ten týpek, co vypadal jak drak, tak má zase video na YouTube, ale řeknu vám to nějak tak rychle v kostce. Být Dungeon Master je lehké, ale zároveň strašně těžké. Je to lehké v tom, že všechno je na vás, ale zároveň byste měli vycházet z něčeho. Měli byste mít prostě aspoň nějaký hrubý podklad něčeho, aspoň já nevím, udělat si tu zem, ve které chcete hrát, udělat si nějaké města základní, ale jak říkám, ty úkoly jako fakt je lepší. Pokud máte dobrou představivost, tak udělat až na místě a prostě to formovat potom z toho, co oni udělají. A snažit se jakoby navázat na ty věci, co dělají oni, protože říkám, jako když mi ve vězení jsou 3 hodiny, místo toho, aby tam byly jakoby 5 minut, tak jako není to musela. No, takže, jak říkám, nehrajte Dungeon... Všichni chcete být Dungeon Mastery určitě, je mi to jasné, ale nedělejte to. Pokud se jako nechcete, protože kdo z vás tady je Dungeon Master? Jak moc máte velké deprese? Nemám deprese. Tak ostatní. Deprese. Tak se tam jinak. Vy naposledy jste hráli jako hráč a ne jako DM? 7 let zpátky. 7 let zpátky, slyšíte? Takhle dlouho se... 7 let zpátky se naposledy hrál jako hráč. No. Od té doby DM Master. 2 měsíce. Já vzhledem k tomu, že momentálně vedu 4 skupiny, v propojeném světě a tady je jeden z mých hráčů, tak to dělám tím způsobem, že si... to nedělá. Ne, že si dělám NPCčka, který vlastně cestuju s nima, a za ty hraju já, a za ty hraju víceméně já svým způsobem a zatím jsem jako na to neslyšel více nebo žádnou negaci. Takže jsi chtěl jakoby tím obkroužit to, že jsi nehrál už strašně dlouho, takže myslím, že jednou si nehrál. Ano, ale dá se to takhle obkroužit. Takže další DMové, já už nevidím dozadu, co tam to. Hači, jebo. No a tak ty jsi novej DM, u tebe se ještě nepočítá, to ještě přijde. Řekneme si na příští, Makikonu. To už jsem bohužel dělal taky. Naruto D&D není dobrá věc, co dělat lidi. Nedělejte to! Když už jsme u tohohle, tak když chcete třeba hrát, já nevím, sci-fi, tak nehrajte D&D. Když chcete hrát Cyberpunk style, tak nehrajte D&D. Protože tyhle ty všechny věci tak mají vlastní pravidla, které jsou mnohem lepší než D&D, protože D&D se zaměřuje na fantasy. Takže nechcete mít fakt barda v roce 3099, zloupnou a prostě jako chápete. Ono to má vlastní pravidla, vždycky si to dokážete najít a je to mnohem lepší, než říct. Elektrická Takže
jako jsem říkal, pokud si chcete hrát něco jiného než fantasy, najděte si, co se dá hrát na to, protože fakt třeba Warhammer 40k, tak to je fakt budoucnosti, takže asi byste si nezahrali D&Dčko z budoucnosti, když máte přímo, když máte přímo Warhammer, nebo ty další věci hodně moc, nebo když si chcete zahrát Witcher světa, tak to byste se na D&Dčko dalo navázat, ale pokud dobře vím, tak existuje přímo i Witcher RPG. RPGčko, přesně tak. A se nevím vůbec, jak se hraje, ale budete tam i ty postavy, které jsou v tom Witcher světě, než jako v tom D&D světě. Poslední dobou lidi nejradši hrajou post-apo Dungeon Master. To když se koukne šílený Max, tak tam byl taky Bart, ne? Já ale na ty autě a... Neumřel nějak hned během prvních pár sekund náhodou? No nevím, asi to viděl, co? No já taky právě. Ale post-apo hodně letí teďka. To je pravda. Na post-apo je, myslím, že dokonce jedna kampaň v D&Dčku. Ale to je to fantasy post-apo. Dark Sun je post-apo D&Dčku. Já myslím, že tam jsou ti, že tam jsou tam ty Warforge a všechno takové ty postavy. Jo, tak to je jiný svět. Ale Dark Sun je přímo D&Dčku a kampaň post-apo fantasy. Takže si, pokud chcete zahrát post-apo, tak přesně tohleto. Další věc, co jsem vlastně neřekl, na které jsem úplně zapomněl, tak je, pokud chcete, nemáte fantazii tak velkou, abyste byli ten Dungeon Master a vymysleli všechno sami, tak můžete naletět zase na internet, napsat D&D story pdf a najdete tam nějaký oficiální jakoby, příběh, podle kterého můžete jet. Samozřejmě oni vám můžou zase z něho uhnout, takže budete muset improvizovat, ale je to pro ten začátek asi jako úplně nejlepší a když nejhorší. Když najdu ne, figurky, ne, tady když najdu, tak tady máte rovnou příběhové příručky a můžete si tady prostě vybrat úplně všechno. Tady je toho mnoho a ty ceny, ano, je to velké. Proto říkám, že radši je lepší napsat, tady si takhle jako skopírujete, napište PDF a můžete si čisto. A pokud máte jakoby, já nevím, co tady je, ale ono existuje určitý starter set. Starter set, tady přesně, za 4 kila. Tohle tady mám vyšší, myslím, že mají všichni ale rovnou. Jo, tak tady budu vyšší, tak a ten starter set, tak tam máte 100 stránek přibližně pravidel a máte tam 100 stránek příběhu, kde máte fakt nalajnované, jak jít, jak to udělat, co tam budou za animáky, co tam bude prostě za NPCčka a všechno tam máte napsané, takže nemusíte pořádně nic vymýšlet a začínám, když pojedete podle toho. Ano. Pokud teda máte čas na to si to přečíst, na to investování, tak je krásné si pořídit, pokud se tak chcete do toho jako pustit, pořídit se starter set a potom když tak až přečíst 300 stránek. Ale jak říkám, pokud někde sednete, já nevím, večer u piva, sednete někde doma a řeknete, hej, nemáme co dělat a jakoby vás nebaví na tom telefonu celou dobu, tak si prosím, můžete zahrát jedničko s tím, že fakt nepotřebuje k tomu nic, za 20 minut to nastavíte všechny postavy, za 20 minut se dokáže někde vymyslet nějaký svět, pokud máte dobrého DMa a dokážete už s tím jet. A tohle je krásné téma, tvorba map. Jak si vytvořit vlastní mapu? Budem dělat, že tohleto jsem právě nestál z pana Prstenu. Mám někde svoje mapy, ale ty jsem úplně nemohl najít. A jak si vytvořit vlastní mapu? Hodně lidí dělá, když nemá tu fantazii na tuto mapu vytvořit, vezme si velký papír, hodí takhle ty fazole a obkresluje, jak ty fazole jsou udělané a podle toho vytvoří ten svět, ostrovy. A potom se může třeba hodit nějakýma dalšíma a můžete se tam navádovat ty města, kam chcete. No to bych tebe věděl. Když vezmete třeba, já nevím, pět těch fazolí, ne třeba 20, jako nechcete mít tolik měst jako na jedné části. A takže takhle si dokážete vytvořit vlastní mapu. Nebo pokud máte fakt kreativní náladu, tak vám doporučuji inkarnáte. Ale pěkně drahý. 600 to stojí na rok. Jako, ale dá se to i zdarma, je tam jo. Já vím, že ono se to nějak, základní verze je zdarma a pak jsou DLCčka a ty jsou dohromady asi několik tisíc. Já jsem platil 600 na rok a měl jsem tam všechno v té době.
A tak já se to pojďu psovat, možná to rozumíme. Nebo já nevím, možná jsem nejde všechno, to taky možnost. A tam si můžete vybrat, fakt jako, o, tady to přímo ukazuju. Tam si můžete prostě vybrat, jestli chcete mít takovouhle, jako byť, žluto, klasicko, mordorovskou mapu a můžete se tam takhle pěkně dát, že jo. Můžete se tam dát hory, můžete se tam dát cestičky, dáte tam všechno, popíšete si to, jak to vypadá krásně, uděláte tam takhle vodu u toho. A co tam majíte v barevné? Jo, a máte tady strašně moc toho. Máte fakt tady různorodé, můžete tam, máte tam dokonce i na města, což je jako hodně cool. Takže když máte to kreativní nálo, tak se můžete pohrát tady v tomhle tom. Protože mně to přijde osobně, máte někdo lepší software na to? Malování. Můžete to zkusit ještě malování, dobře, tak to je taky úplně super věc. Ale tady máte přímo už jako templates, máte tam třeba fakt jako ukázané jeden hrad, položíte druhý hrad, položíte, otočíte, uděláte si tam cestičku a všechno to tam máte udělané v tajl stylu, takže si to prostě jenom tam naházíte, máte tam trávu, kterou tam naházíte, potom tam třeba poušť, kterou tam naházíte. Je to fakt super program, já osobně doporučuju, já jsem, když jsem fakt dělal DM jako na 100% před výškou, tak jsem si to tak platil, teď už to vlastně nevím, ale to možná už propadlo, jak se tam bylo nebylo. A můžeme se rovnou teda podívat ten pricing. No, $25 za rok. A je tam všechno. 20 000 to HD Art Assets, takže si pár kebabů odpustíte, pokud chcete být dobrý DM a můžete si koupit tady pro jídlo. Takže můžete využít tohle. A nebo zase... Nebo si nakreslit ručně, ano. A nebo prostě napsat D&D, máš tam krásný, co tady máte. Tady fakt nám je to všechno. Tady prostě můžete vzít, já nevím, můžete tady vzít náhodou tady tohleto a uděláte z toho fakt jako... Uděláte z toho pořádný dungeon a řekne, ano, to jsem udělal já. Nemáte zač. Takže jo, tady můžeme rovnou vidět, jak to kreslí rukou, což na tohle se stává. Pokud máte fakt jako fakt hodně dobrý s štětcem, fixou, tuškou, vším možným, tak si můžete vybrat jakoby tady tohleto, ale s tím, že já jsem kopy to na všechno takové, tak já radši vytvářím v tom inkarnáte nebo prostě stahuju. Takže tady můžete třeba mít i mapu hospody a takové věci a prostě všechno si to postavujete. Vlastně kampaň Versus Mančo. Pro všechny nováčky doporučuju si první zahrát Mančo. Mančo je krátká kampaň, která je většinou na jednu noc, na dvě noci. Záleží, jak dobře hrajete, ale je to prostě tak přímočarej úkol, jeden velký úkol, který dohrajete fakt během jednoho večera. Je to třeba, no, ocitlete se na pustém ostrově, dostaňte se ven. Klasik kampaň je naopak něco, co třeba hrajete několik let, desítek let. Pak je možné mít jako, vím, že bychom hráli dva roky prostě jedničko, jako jednu kampaň, protože jsme to nedokázali furt dohrát. Každý týden jsme tam byli 4 hodiny a furt nic prostě. A klasik kampaň je o tom, že tam máte prostě úkol, který se rozvětí do dalšího úkolu, potom jde další úkol a prostě vy furt v tom světě žijete, dokud neumřete. Takže one shot versus kampaň, krátké, dlouhé, pro ty lidi, co začínají, pro ty lidi, co už jakoby to umí, nebo jsou prostě sebevrazy a začínají a chtějí to zkusit. Ale ne. Na, to mám tak asi už tak nějak všechno, máte nějaké dotazy? Tohle je slide, co jsem tady udělal, když tady byla ta Aino přednáška. Protože jsem nechtěl, ať to skončí na tamto. To spocené si je, co? Takže máte někdo nějaké super dotazy, protože... Já tu flašku dát jinam. No já jsem, že to bude větší. Ano? Ano? Já jenom, že jsme tam nakosli tu hlídku a potom ke konci taky ty začátečníci, tak já jsem tu hlídku hrál a je to fakticky krátká hra, maximálně 30 minut. Jo, jsou tam předem připravené postavy, je to velmi, velmi jednoduchý. Takže pokud jako, že máte jenom lidi, kteří to chtějí vyzkoušet, nebo nějaké prostě malé děti,
jo, věku, já nevím, 6-7 let, když ho chci zahrát, tak to bych potřeboval právě, že by si ho chtěl. Výborně, slyšíte, můžete se zahrát hlídku na 30 minut pěkně s připravenými postavami, ale tam jsou jiné pravidla, ne, než normálně jako... Hodně skrouhnutí to je, jakože... Takže to máte, dal by si říct něco, jak jsem zkoušel vysvětlovat, že prostě bez pravidla, ale je to fakt... Prostě co nejvíc osekané, ale fakt musím říct, že dračí hlídka má strašně krásné zástěny pro Dungeon Mastery, co jsou takové ty, pokud jste viděli, já nevím, Stranger Things, musím se na to odkazovat, protože to teď mainstream, tak jako aby lidi věděli, tak tam měli velkou zástěnu, kam házeli kostky. A takže ty zástěny mají úplně krásné a, jak tady teda říkal kolega, tak dračí hlídka, ona sice kolik ona teď stojí, ten základní set. Já jsem to hrál v Brně na tom nakonec. No, tak můžete zajít na nějaký pěkný kor a tam si to zkusit zahrát, nebo můžete napsat někomu, ať doveze na nějaký kon kostky a můžete si zahrát jakoby s nima. Ještě nějaké dotazy, super. Vím, že většinu z toho, co jsem tady řekl, tak teď úplně nebudete vědět hned, jak to D&Dčko, že teď sednete a budete vědět jak rád, ale říkám. Je to fakt o tom, se naučit aspoň ten základ a zjistit, propadnout to, protože to fakt jako propadnete rychle. Takže říkám, najít si skupinu, najít si nejlépe kamarády, jakoby, protože ono je to lepší, než jako ta skupina nějakých jako random lidí. A sedánek třeba jednou týdně, jednou, může být jak měsíčně, záleží, jestli jste jako třeba pracující, tak to se nehledá ten čas úplně tak lehko. A prostě zkoušet a dívat se na různé videa, protože ty fakt pomáhají. No a tak, no. Takže zkuste to, je to super. Ono zase na druhou stranu hrát s kamarády, jako už to člověk zná, ale hrát lidmi, který sotva potkal na konu, tak může být taky občas zábava, protože nevíš, co ty by to si vymyslí. Když se otočíš o dvě řady od tebe, tak to musím takhle nádvíku. Takže přesně tak, takže ty tady prodávají tady kostky, neprodávají tady kostky, ne, jak nádvíku? Na tom, na Chodově, tak je hračkárna a tam ti prodají jakýkoliv hračkárna. Vidíte, zajděte si... Jakýkoliv hračkárně. Zajděte si na Chodov, jděte si kostky. Právě, když jí koupit dárek, jak se mnou. Jo, ať chci vás tady vidět potom odpoledne sedět takhle jako v kroužcích a řvát jako jo, jdu do něj, beru ovečem, beru tímhle. No, takže... Zkuste si to fakt, pokud chcete, zkuste si to zahrát ty nováci. Ti, co už to hráli, tak ví, jak je moc dobré, to je, můžou vám poradit. Pokud, co hráči? Co se těch kostek týče, jako člověk, který sbírá kostky a mají celkem dost, tak jsou i přímo jako hmotný obchůrky, třeba Černý rytíř na Korenci, nebo to Bobergredo, takové ty věci. A tam jsou přímo jako mísy, kde se nám mají to na vantár, Takže ti, co jsou z Prahy, tak Černý rytíř a to druhé? Černý rytíř na Florenci. No tak Černý rytíř na Florenci a tam ty kostky jsou takové, za 20 kostky jsou docela levné, ne ty 20 kostky. Tam jsou takový si 50 korun jedna kostka, tak to jsou takové. Tady tam je doslova 26 stěnka, tam stojí nějaký 25 korun a ostatní stěnky stojí 15. No to jsou všechny ty akvěláty. No tak to je prvka kvapu. Tak to stojí trošku víc. No. Já k tomu ještě v Prahy dám a Games. Když jenom nesíš na sebe. Lama Games ve Strašnici. Tak tam si taky můžete zajít, nebo já třeba, je to jenom třeba z Ostravy nebo z okolí Ostravy. Někdo, tak si to sám Ostravák nevadí. Tak tam je přímo Imago, tam je fakt vlastně. Tak tam mají super věc, tam mají sklad, takže tam se taky dá prohrabat, ale jde o to si najít, pokud nechcete kupovat na internetu, tak najít si prostě svoje. A já asi už že nečas, tak já už teda to tady ukončuju. Jo, protože ono, jo, já jsem to, ono to není roztáhl, ale tam bylo, tam kousek chybí, no, ono to bylo, ani nevím, co tam bylo. Jo, ta hra, co hráli ve Stranger Things, to bylo napsané. To je ten seriál, který dostal dračí době do mainstreamu, do hlavní jako do sekce. Takže já vám teda děkuji za pozornost, když to bylo docela chaotické, ale... Já jsem za to, že do mainstreamu začal už první teorie velkého třesku. Děkuji.